Kostel svatého Matyáše v Pešti. Neuvěřitelná střecha. A toto je takzvaná rybářská bašta. Výhled na Budu. Tady jsme přijeli ze spoda lanovkou. V dálce někde bydlíme. Kostel svatého Štěpána. A hlavně parlament, od kterého jsme přišli. Takže pěkný okruh. Tomuhle celému hradu se říká rybářská bašta. A je tady nejlepší výhled na Budu, na parlament.